Zdravím všechny let's playery a let's playerky. Tohle je další díl z Minecraftu Oginovo dobrodružství a už jsem tenhle díl natáčel 3krát, akorát jsem neměl zapný mikrofon. Jo, to je ještě dobrý. Nevadí. Je tu se mnou Fefu Gamer. Řekni, co se stalo, nevadí. Já debil jsem neměl zaplej mikrofon a já jsem prostě celý skoro 10minutový díl stavěl bez mluvení. Prostě nevyplej mikrofon. Nevadí. Nemrdne. V tom dalším dílu jsem říkal, že jsem si šel nakopat trošku Teo, ale to tam asi nebude, to jsem si nakopal 40, 64 a 5. Taky. A budu dělat vilu, buď tam, anebo hrát někde, anebo ještě tam jsem říkal si, protože to chci u vody, abych tam měl taky, ne vodopád, jako most. Hej, podívej se z okna, jaké je tam auto. Je tady Maro. Tak jsem tu zpět, díval jsem se, že jestli mě nevyruší táta, jestli nedojde. Tak a jdu si asi udělat základy na vilu. Tak se uvidíme až tam. Čus! Jo, takže jsem tu zpět a nemám zapnou hudbu. Sakra, fail! Tak, teď jsem tu, aj zpět, omlouvám se za střihy. Jsem loser, už od malička. Tady budu mít most a tam budu mít můj baráček. Byť tohle bude, nechci kopírovat Fefu Gamera, tak řeknu radši dům pro třeba villagery nebo něco takového. Tak jde se stavět tenhle. Tohle musím zastavit ještě. Já se podívám. Jo? Pohoda. Mě totiž nadává na dídu se psem. Však znáš to. Ne, nech toho. Vole. Ty seš úplný týrač. Držbu. No. Pamatuj, jak se načte Minecraft, jak jsem tak na úplně střílel. O, tyjo, hněný most, to je blízko. Ale ne, já jsem si chtěl představit jenom tuhle. Však víš, co myslím. Hněný most je smek. Smek prosvěděný. Takže pro mě. Děkuji ti, že mi říkáš swagger. Ale to nebude z hlíny. 9 sekund. Teď půjde Garrix. Kakáchna. Reklama. No, ale tak jako Děkuju. Animals, že?
Ano. Jo, ano. Jdu si nakopat nějaký... Ne, jdu dom. Jsem tu zpět. Já toho psa zabiju. Já taky. A hodně rychle. Nekousej to. To kouše. A požinu. Čili se. On to přestane kousat, když jakože neříkám, že něco mu děláš, ale jako když na něho třeba budeš dělat také ty huj. Jo, třeba tohle. Posraný z něj. Dost tebe je posraný. Třeba ty. Ha. Jsi posraný spíš ze mě, vole. Chceš to vidět? Krá. Kvůli tobě jsem spadl. Zavři rypák. Linton, bro. Jsem tu zpět. A... Ty vole. A... Co, ty? Někoho se to nebojí. Už mám postavený můj... Přijde počítač. Ano. Který jde? Přijde to. O, vole. To jsi zpravoval. Hej, a nestřílej mi tady, jo. Nevolej. Jenom. Kurva, radíme. No? Nestřílej. Viděl, že jsi něco šel, Jdu si nazbírat, hej, prase. Takhle. Dávno, že? Tady bude sklo. A... Tohle jsem ještě nedodělal. Ale je to krásný, mně se to líbí. Takhle taky skleník. Přestaň. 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 Mě to nedělá dobře. Bez dvojích smyslu, jo. Pičuza, ty prostě mu něco děláš. On zkusil tepeřiny. Nice. Blema šéfe? Blema? Tady bych to asi ukončil. Tak. Já se s vámi loučím. A dejte se krásně. Hrajte s námi Minecraft a čus.